Jo, čaute lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska pojedeme nohy. Toto je pre-workout. Mám tam citrullin, glutamin, BCAčka a arginin. Chcete vidět čerta, ale že ty vole čerta? Koukejte. I can't forget. Even now I realize the time will never get. Another story of the bitter pills of fate. V každém případě během cvičení se protahujte. Jo, je to základ. Neustále se protahuj. Když se nebudeš protahovat, budeš zkrácený. Zajdeme. Přineseme jednoručku a dáme si zakopy s jednoručkou. Ano? Tenhle ten cvik považuji za základní cvik na hamstring. Je to velice účinné, bych řekl, ano. Velice účinné. Ty vole, fakt hodně. To je ten důvod, proč mít sparinga. Time my soul into light, got me to submit. So when I got away, I only kept my scars. The other me is gone. Now I don't know where I belong. And we were never alive, and we won't be born again. And I'll never survive with dead memories in my heart. Dneska se perou čelní dřepy, ne klasické, bereme čelní, jo. Nicméně hamstring už je kompletně hotový. A proč jedu hamstring jako první, tak je to ten důvod, aby si zahřel kolena, jo. Tudíž odejď kompletně celý hamstring a pak běž dřepovat, ano. Učil to už Grnar, ty vole. Černý naše duše jsou, černý a krylovo svědomí. Černý šátek nosí v trojice Rambo, zmacené krev řídí černý Lambo. Černá je budoucnost, myšlenky černý jsou. Černý pátek nebyl žádná strana, černý tričko nosí Petr Janda. A vymyslel jsem spoustu nápadů. Černý dny se můžou zdát, vize černý jsou, zítřek oblíčený. Nevím, proč se bát, máme mantru svou. Černá je metal, černá je metal, už je to tak. Černý dny se můžou zdát, vize černý jsou, zítřek oblíčený. Frak, není proč se bát, máme mantru svou. Černá je metal. Teď jsem si dal poslední, neboli jednu sérii, při které jsem dal dřepy, poslední sérii. A jel jsem to s výskokem, ano, s výskokem. Ten, kdo chodí cvičit a necvičí nohy, ten to ani nechodí, hej. Chodí to úplně zbytečně. Úplně zbytečně. Nahoře jsou ty vole fakt velcí. A co ty nohy? Ty vole, sundáš ty kraťasy
uvidí to tvoje stará, nebo vlastně ty nemáš starou, a řekne si, ty vole, kde si nechal nohy. No. Vždycky půjde za tím frérem, který ty nohy má, jo? Lidi chodí, ty vole, jsou obrovští, nasypaní, úplně zbytečně nasypaní a nohy necvičí. Také nohy, taky vrch. Pokud si tak vlastně musí dokazovat něco víc, ale to dělají. Klidně sypej, ale aspoň se připravuj na soutěže. To je z mého pohledu, jo? Takže každopádně pod 18 hlavně nesypejte. Znám člověka, který to v 16 nasypal, je malinký, stáhnutý, šlachy zkrácené, všechno zkrácené, plešatý. To nechceš, fakt to nechceš. Fakt ne. Takže hlavně nesypej. Yes, cvič a nesypej, jo? 3 věci. Teď si dám rychlejší výpady, jakožto cvik číslo 365, jako dlouhý rok. Dáme si výpady a uvidíme, no. Dneska bude ten trénink rychlejší, poněvadž času opět zase není moc. Ale no, vyzkoušel jsem čelní dřepy po dlouhé době. V příštím videu budou klasické dřepy. V příštím tréninku noh bych chtěl jet ještě s někým ty nohy, jo? Takže kluci, kdo byste chtěli jet příští trénink nohy, tak mi napište normálně na Instagram, jo? To bude někde, jo? Když tak. Každopádně tohle to je rychlejší trénink, jo? Nevím, jak já to ještě sestříhám to video, ale je to takový rychlejší trénink nohou, jo? To, že ty si sypal a teď trpíš vůči zdraví, je tvůj problém, ano. To, že nemáš vlasy asi plešatý, to je tvůj problém. Nikoho nezajímá, že ve 20 si zvedal tohle a byl si nasypaný. My jsme naturalové, my nepotřebujeme si dokazovat něco, poněvadž my na ty závody ještě nejdeme, chápeš? My závodit nejdeme, tudíž jsme naturální a nepotřebujeme si sypkou dokazovat to, že jsme něco víc. Ano, uznávám ty, kteří sypou a chodí na závody, to jo. I tady kluci z okolí, ale ti, co sypou a nejdou na žádný závod, mají to jenom vůči svému egu. Bodies laid lifeless like dogs. A moment that felt like days. Life 16 was scared.
Každopádně tohle je člověk, který mi vypomáhá během tréninku, stará se o mě, vždycky mě pojistí a je to Slovák. Je to Slovák, který žije tady v Česku, pracuje tu a tedy. Jo? Každopádně ten, kdo nedřepuje, je kunda a vždycky kundou bude. Je ti absolutně zbytečné jít cvičit, odjet vrch, ale ty vole máš další dny v tom týdnu. Takže pokud cvičíš jenom vrch, nechoď ani cvičit. Je to absolutně zbytečné. A základní cvik při tréninku nohou je dřep. Pokud nedřepuješ, tak se to nauč. No, takže to je závěr videa. A co říct na závěr, zapni si závěr a dáme spát. Ahoj, čau. Lives fine.